U mikrofonu radiožurnálu Sport Georg Badalian, který před 11 lety hrával i za Baník Ostrava, odehrál nějaké ligové zápasy, teď je od jara posilou Unie Hlubina v divizi, tak jak se ten přestup zrodil? Zrodil se ten přestup úplně asi náhodou. Hrával jsem poslední 5-6 let v Rakousku a pak už jsem chtěl vrátit zpět, už jsem toho měl plné zuby, toho Rakouska, toho ježení. Tak jsem se tady asi tak vyhledal nějakých nejbližších klubů, aby jsem měl co nejblíže domů. A nakonec jsme se domluvili s Hlubinou a jsem spokojený tady. Takže teďka po půl roce po jaře jsem domluvil do další spolupráci, takže ještě minimálně půl rok nebo rok tady budu. A jsem spokojený tady. Takže od toho působení v Baníku Ostrava jste se usadil na Ostravsku? Dá se říct, ano. Žiju tady od té doby. Akorát jsem rok byl pryč v Polsku, pak na Slovensku a pak poslední 5 let v Rakousku jsem vlastně dojížděl, ale jinak žiju v Ostravu a mám nejspíše plánu tady zůstávat. Takže jak vzpomínáte na působení v Baníku Ostrava na tu sezónu? No, už je to dávno. Vzpomínám, mám i dobré, i špatné vzpomínky. Tady se Baníku moc nedařilo a byly finanční problémy. Tady se právě moc nedařilo, hodně trenérů se tam vystřídalo, jo, takže bylo to k nahoru dolů. Mohl to dopadnout lépe, nakonec dopadlo, jak to dopadlo a pak postupně vlastně jsem dohrával pak chvíli, zkusil v Polsku druhou ligu, pak ve Slovensku, pak jsem, nevím, asi 6x vyklubil ráno, už jsem nemohl hrát asi tak naplno na 100%, takže pak jsem pak hrával chvíli v Lučině, pak v Rakousku a teď následně tady, no. Ale už to není tak, ten fotbal už je to takové, spíše takové hobby nebo poloprofi, nevím, jak bych to nazval. Ale tak, jak říkám, jsem spokojený tady. Teď se bavíme vlastně po postupu v předkole MOL Cupu, kdy jste vyřadili třetiligový Frýdlant nad Ostravicí. 2-1 jste vyhráli, vy jste dal oba dva góly, tak pěkný zápas. Pěkný zápas, pěkný. Sice ten začátek vůbec nebyl jednoduchý, protože dostali jsme takový nešťastného góla. Myslím si, že to nebyla ani penalta, ale tak dali góla a naštěstí povedlo se nám to otočit. Myslím, že ve všech ohledech jsme byli o něco lepším týmem než Frýdlant, takže zaslouženě jsme vyhráli. Už jste říkal, že vlastně ten fotbal není tím nejdůležitějším, tak jak se živíte jinak vedle fotbalu? Našel jsem si v práci tady v Ostravě, starám se o restauraci vlastně. Je to celkem jak fyzicky, tak psychicky náročné, takže kdybych chtěl, nemohl bych hrát ten fotbal na profi úrovni, takže ta divize za mě je tak akurát, co se týče, aby se mohl skloubit vlastně tu práci v fotbal, jo, takže i nadále budu pokračovat v té divize a aktuálně v té Hlubině. Řekl, že váš druhý domov je Ostrava, ale ten první je pořád Arménie určitě, tak jak často se tam podíváte? Podívám se tam, myslím, že celkem často, minimálně jednou nebo dvakrát ročně, protože celou rodinu mám vlastně doma v Arménii, v Jerevanu, v hlavním městě. A někdy i rodina jezdí tady za mnou, takže to nějakým způsobem mi to vynahradí. A jinak život tady, no, tady v Ostravě, na Ostravsku zatím. Tak děkuju, Georgu. Hodně štěstí. Jo, taky děkuju. Z Hlubiny David Procházka, Radiožurnál.